Ahoj, vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství a konkrétně zoroastrismu, je druhý díl. Určitě se podívejte na první, pokud jste nevěděli, protože to je docela důležitý. Dneska se chci zaměřit na jednu důležitou stránku zoroastriánského náboženství a to je údajný dualismus, který tam je. Základem té teze je vlastně to, že v zoroastrismu existuje dobrý bůh, Ahura Mazda. Já se vždycky myslím, nebudu říkat žádný vtip na to jméno. A druhý vlastně nepřítel, jakýsi proto-satan, který se jmenuje Angra Mainyu. Tohle je zlý duch, který přináší bolest, utrpení, všechno do světa. Tenhle ten systém představ, že všechno dobrý pochází od dobrého boha a všechno zlý od toho zlého, který se to snaží narušit, je skutečně základem zoroastrismu. Ale stejně jako v jiných náboženství, vlastně v takovém, když se podíváte na začátek slovanského náboženství, Biel Bok a Černobok, tak zjistíte, že i v tom zoroastriánském náboženství tyhle dvě postavy jsou dost často nazývány sourozenci. A mají jakéhosi otce, který je nad nimi, který vlastně nad tím dohlíží, nebo který to začal. A ten dualistický koncept jako takovej není špatný úplně, jo. Pomáhá vám vlastně vysvětlit spoustu věcí. Na druhou stranu bylo jasný, že po čase se tenhle koncept přestává být úplně platný. Jo, představa, že za všechno může jenom ten zlej, satan, to vidíte, že ani v křesťanství naplno nefungovalo. A tam to bylo hodně teda zmatený celkově. Takže tenhle nápad nebyl úplně šťastný a je dost možný, že zoroastrismus ho přenesl do pozdějšího křesťanství, což taky není úplně dobrý a do gnostiku a celkově takový to odpírání těla. Každopádně podle mě základ té teze takový vůbec nebyl. My máme dneska pozdní písma, které nejsou ze Zarathustrova doby. Jsou tam jenom třeba pár Zarathustrova výroků a takové různé věci. A já si myslím, že to náboženství, ono bylo zaměřené na oheň. A oheň je sice to světlo, takže bychom mohli argumentovat, jo, tak to je světlo versus temnota. Ale zároveň oheň sám o sobě stravuje. Jo, on ničí to, co do něj přijde a díky tomu vytváří něco. A to si myslím, že je ta syntéza, ten bůh nad těmi dvěmi sourozenci, která prostě v tomhle náboženství je skutečnosti je. A ten důsledek, to vlastně, jak to náboženství bylo potlačeno a stalo se z něj to rigidní náboženství dneška se svými prostě rodovými systémy, tak to je důsledek i toho, že se uvěznil v tomhle dualistickém systému. Tak doufám, že vás to trošku nadchlo ohledně toho, co zoroastrismus je, protože tato myšlenka se ještě bude dál rozvíjet a zjistíme, že zoroastrismus má i představu mesiáše a podobné věci a je dost možný, že to všechno jsou koncepty, které právě přeneslo do biblického náboženství tím, že Židé byli vlastně osvobozeni díky Kýrovi. Takže těším se na další video, koukněte na stránky a...